Dobrý večer. Já mám tu úlohu, že tady budu zastupovat částečně i nepřítomnou paní doktorku Johannesovou. Já jsem si připravila ten svůj příspěvek na téma finance z hlediska tedy deprivatizace a těch současných problémů, především z toho hlediska, které je mi nejbližší, to znamená z hlediska, řekněme, mezinárodní ekonomie, makroekonomie. Přičemž paní Johannesová logicky vzhledem ke svému zaměření měla mít takové ty mikroaspekty. A protože jí sklátila nemoc, tak já se pokusím v těch mikroaspektech převzít roli velmi nedokonalého substitutu a určité ty části tady také zmínit. Tak. Já bych se tady podívala na to, kde jsou problémy v tom současném finančním systému, řekněme z nějakého i globálnějšího pohledu, a potom bychom mohli představit, nebo bych mohla představit, několik možných řešení, včetně těch, řekněme, relativně mainstreamových, to znamená těch, které mají relativně slušnou šanci na to být aplikovány už nyní, a pak těch, řekněme, radikálnějších, která se ovšem částečně uskutečňují a diskutují také už v současné době. Tak. Ta finanční sféra se často považuje za takový ten hlavní problém nebo za toho hlavního strůjce, který nás dovedl do té současné krize. Já si myslím, že tohle ta interpretace není správná, že ta finanční krize je spíš taková ta slupka, na které se v první řadě ty zásadní problémy v reálné ekonomice projevily. To znamená, že to je sféra, ve které se ty problémy kumulují, ale nepocházejí podle mě primárně odtamtud. To nakynutí nebo ten zvýšený význam finančnictví můžeme pozorovat od 70. let minulého století, kdy dochází k několika zásadním změnám. Jeden z nich je rozpad bretonského systému, to znamená vázanosti dolaru na zlato a vázanosti ostatních západních měn na dolar. A od těch 70. let pozorujeme potom i ty tendence, které jsou obsaženy v neoliberální politice, to znamená tendence deregulace z bank a postupné rozrůstání, řekněme, operací, které dříve nebyly plně běžné. Ta současná finanční sféra skutečně obrovským způsobem dominuje nad sférou reálné ekonomiky. To znamená, že se nám převrátil ten základní poměr, kdy to finančnictví má sloužit reálné ekonomice, tak se říká masadlo někdy o peníze, když to taky není úplně přesný. A každopádně má sloužit, má usnadňovat prostě ten ekonomický běh. V současné době je to přesně obráceně. Ta finanční sféra je mnohem větší než ta reálná ekonomika. Ta finanční sféra ji vysává. Takže ten poměr pán sluha se úplně změnil. To nejsou žádné nějaké mé dojmy nebo fantazie, můžeme na to dát dvě základní čísla. To první z nich pochází z Bank of International Settlement, což je banka pro mezinárodní platby, myslím, v češtině. A ta eviduje mimo jiné také objem derivátů, což je speciální finanční produkt, který se začal používat od zhruba 90. let. A je to jenom jedna z těch součástí toho finančního trhu, to znamená, není to jakoby jenom to jedno, ty derivát, je to součást toho komplexního finančního trhu. No a vlastně když se podíváme na ten nominální objem těch finančních derivátů, tak zjistíme, že jsou 10x větší než světový hrubý domácí produkt. Tak to asi není úplně normální situace samozřejmě. A druhé číslo, které uvádí Pascal Lamy, což je šéf Světové obchodní organizace, takže ho asi nebudeme podezírat z toho, že by byl nějak přehnaně sociálně aktivní, tak když se podíváte na platby za mezinárodní obchod, tak prostě zjistíte, že pouze 2% celkových peněžních transakcí, jenom 2% nějakým způsobem souvisejí s obchodem ve smyslu placení za služby nebo statky. 2%. Jo? To znamená, těch zbylých 98 je samozřejmě úplně jiné povahy. To má samozřejmě zásadní konsekvence. Jedním z těch dopadů je obrovský nárůst světové likvidity. To znamená to, že dneska ve světě jsme doslova zaplaveni likviditou, lidově řečeno penězi, a hlavně je velmi obtížné, což činí značný problém centrálním bankám,
určit rozdíl mezi tím, co už jsou peníze a co už je finanční aktivum. Ten rozdíl se do značné míry stírá, to znamená, když vlastně hovoříme o penězích, tak ono je docela dost obtížný definovat, co to vůbec je, ty peníze v současné době. No, ta hranice je velmi nezřetelná a centrální banky, které by teoreticky měly plnit nějaké úkoly, tak samozřejmě mají problém tyhle úkoly plnit, protože jak můžete hlídat peněžní zásobu, když nevíte, co to je peněžní zásoba. Že? Samozřejmě na to máme různé definice, máme na to různé pomocné kategorie, jako jsou měnové agregáty, ale jak říkám, není to úplně snadná věc. Ta obrovská záplava té likvidity jde samozřejmě v ruku v ruce s tím, jakým způsobem od těch 70. let se negativně vyvíjí míra zisku v reálné ekonomice. Která se nevyvíjí dobře, tím pádem ty volné zdroje se přesouvají do té ekonomiky finanční, to znamená ta vyšší míra ziskovosti se hledá v různých typech spekulace. Spekulace není sama o sobě vyloženě něco negativního, protože spekulace konec konců na těch klasických trzích byla vždycky. Ona není ani vyloženě zase tak špatná, když je malá, když je koncentrovaná na jeden trh, protože vám pomáhá třeba odhadovat budoucí cenu a může vám jakoby, ten trh zásobit finančně, typicky trh s obilím. Takže to není samo o sobě špatný, ale ta současná spekulace s touhletou klasickou romantickou vizí už dneska nemá moc co dočinění. Jednak ta spekulace je ohromná, to znamená, že máme skutečně co dočinění s obrovskými částkami, které jsou často směšné ve srovnání s HDP středně malých velkých zemí, jako je třeba Česká republika. Je nesmírně rychlá, to znamená, ty částky se mohou přesouvat velmi snadno, velmi rychle, protože od těch 80. let pod tlakem Mezinárodního měnového fondu dochází ke značné liberalizaci kapitálových toků, že spousta zemí odbourává opatření na kontrolu, to znamená, je tady i možnost skutečně velmi rychle přelévat obrovské částky. A neposledním dalším znakem je, že se mění ty aktéři, kteří jsou jakoby ti spekulanti. A stejně tak si mění i to, do čeho investují, nebo spíše s čím spekulují. Ti aktéři dneska nemají tu návaznost na ten trh. To znamená, když někdo dříve se pohyboval, řekněme, na tom trhu komoditním obilí, tak to prostě byl někdo, kdo znal trh s obilím. Znal fyzicky tu komoditu, věděl, jak se to skladuje, co to znamená, kdo tam působí. Dneska ti spekulativní aktéři fyzicky o tom trhu neví vůbec nic a je jim to srdečně jedno. To znamená, ta jejich paleta aktivit je velmi široká, od akcí, státních dluhopisů, po zahraniční měny, po komoditní trhy, což je hit těch posledních několika letech. Jo. Oni mají prostě pestrý portfolio, ale z hlediska ekonomické teorie je to obrovský problém, protože oni neznají ty fundamenty toho trhu. To znamená, že oni nedokážou sami poznat, kdy ten trh je řízen třeba prostě fundamentální nerovnováhou mezi poptávkou a nabídkou. A kdy najíždí na nějakou bublinu. To znamená, oni jsou jako aktéři velmi lehce manipulovatelní a sami se na té manipulaci podílejí. Zároveň teda se objevují čistě spekulativní aktéři typu hedžových a private equity fondů. To jsou teda speciální fondy, které se pohybují ve velice riskantním prostředím a které používají to, čemu se říká finanční páka. To znamená, že používají jenom malou část vlastního kapitálu a většinu kapitálu si půjčují. A tím pádem tedy provádí vysoce rizikové operace. Ten jeden z těch problémů je, že na tom trhu s finančním, stále více spekulativním, se minimálně od té velké krize v jihovýchodní Asii 97-98 začíná hovořit o takzvaném efektu stáda. Když se podíváte na takovou tu neoliberální teorii, ta vám prostě řekne, že spekulant je fajn, že je to racionálně uvažující jedinec, který prostě bere do úvahy jako všechny faktory a prostě zhodnocuje, jak se to bude vyvíjet a prostě správně odhaduje budoucí cenu. Jo. Což je pěkná pohádka, ale s realitou to nemá vůbec co dočinění. Naopak, skutečně na těch spekulativních trzích se objevuje ten efekt stáda. Ten právě souvisí s tím, že tihleti noví spekulativní aktéři neznají ten trh. Oni neznají ty fundamenty toho trhu, oni nerozumí ropě, nerozumí mědi, nerozumí tomu, proč je v Japonsku nízká úroková sazba na státní dluhopisy, když má největší veřejný dluh na světě, a tak dále, a tak dále. Znamená, oni jdou jakoby za tou vidinou velmi rychlého zisku a ten efekt stáda vlastně vzniknul jako pojem z toho, že stačí, aby jeden mohutný aktér, třeba George Soros, dal nějaký signál, že opouští trh a oni jako to stádo půjdou za ním. A to může být i v situaci, kdy to rozhodnutí je naprosto iracionální.
A právě z té jeho výchovní Asie známe případy, kdy oni de facto při opouštění toho trhu spekulovali sami proti sobě, takže na tom utrpěli ztráty, ale přesto to dělali. Tomu se třeba věnuje Stiglitz, koho by to zajímalo, v té své slavné knize Jiná cesta k trhu, naštěstí to vyšlo i v češtině. Že tenhle ten efekt stáda je skutečně projevem naprosto iracionálního chování, které ale je velmi časté a rozhodně častější, než prostě nějaká racionální úvaha, teď jakoby sbírání informací o tom, co se děje, nebo dít bude. Zároveň ta síla té spekulace je natolik velká, to znamená ty toky peněžní, ta likvidita, kterou disponují tyhle subjekty, je natolik velká, že když se koncentruje v tom efektu stáda, ať už jako příliv nebo jako odliv, tak dokáže si ten finanční ukazatel, který je zajímá, přizpůsobit tak, aby jim vyhovoval. Já tady nepůjdu do detailu, ale existuje spekulace, která se jmenuje carry trade, jak se to říká, carry obchod, to nepřekládá většinou. A tam se uvádí, že by teoreticky spekulant měl nést kurzové riziko. Jenže ta síla té spekulace je taková, že pokud oni postupují koordinovaně, což velmi často postupují, tak potom si ten kurz posunou přesně tím směrem, který jim vyhovuje, a žádné kurzové riziko nenesou. Takže v tom je taky značná disproporce, že prostě jako když se hovoří o riziku, tak to není dneska už zcela přesné. Zásadním fenoménem, který můžeme pozorovat těch posledních zhruba 30 let, je obrovská frekvence poruch, zásadních poruch v té finanční sféře. Můžeme asi hovořit o dvou základních, bubliny a finanční krize. Bublina je situace, kdy velmi rychle začne vzrůstat cena nějakého aktiva a panuje takové jakoby nadšení na tom trhu. Je to spjatý hodně s optimismem a takovým tím, tahle cena už nikdy nepůjde dolů a tohle je sázka na jistotu. Takže když někdo chce investovat, tak mu vždycky říkám, dávejte si na tohle bacha. Jakmile slyšíte, že jako tohle je zaručený a že tahle cena už nikdy nepůjde dolů, pryč od toho, protože z 99% pravděpodobností to bude bublina. Kdo si není jistý, jak to poznat, tak ideální je, když si dáte ten vývoj cen do grafu, jakmile vám z toho vyjde exponenciální funkce, tak pryč od toho. Exponenciál nikdy neznačí v přírodě nic dobrého. Exponenciála, tam se vyvíjí třeba laviny, se vyvíjí exponenciálně, rakovinové buňky se vyvíjí exponenciálně a bubliny nebo ceny na ropném trhu. Tímhle tím způsobem třeba právě George Soros poznal bublinu na ropném trhu v roce 2008. Blbý je, nebo pardon, špatné je, že většina těch aktérů není schopná poznat, že to je bublina. To znamená, že oni nedokážou rozpoznat ten rozdíl, kdy se jedná o normální nárůst cen vlivem nějakých fundamentálních faktorů, typu toho, že Rusko je neúroda, a kdy už se jedná o bublinu. A pokud třeba si ještě domníváte, že jakoby relativně bohatnete, a pak si na to vaše jakoby relativní bohatnutí, třeba ještě vezmete nějakou půjčku, jako domácnosti ve Spojených státech, tak je samozřejmě na problém zaděláno. Ten fenomén těch bublin nutně souvisí s touhou po zisku, s touhou potom dosahovat většího zisku, než ta reálná ekonomika je schopná dát. Faktem ovšem je, že ne často se ty astronomické zisky materializují přímo, potom závisí hodně na tom načasování. No a speciální kategorii jsou finanční krize, které jsou mají různé podoby, bývají doprovázeny různými jevy, devalvací měny, někdy to může přerůst bankovní krizi až v krizi reálné ekonomiky. Mezi jednu z těch nejvážnějších finančních krizí patřila bezesporu už tam mnou zmíněná krize v jihovýchodní Asii 97-98, hlavně proto, že ty země, hlavně to Thajsko, byly považovány za vzorné země, chváleny Mezinárodním měnovým fondem a potom tedy dopadly dosti neslavně a vlastně i v téhle krizi se projevil velmi silně ten fenomén takzvané nákazy, to znamená šíření finanční poruchy z jedné země, vlastně z Thajska do Indonésie až po Jižní Koreu, vlastně mimo Číny, která samozřejmě ale měla jaksi mnohem striktnější finanční režim než tyhle země. Ta kritika se snesla později jak teda na ten Mezinárodní fond za to, co dělal ex post, tak případně i na ty vlády, ale je pravda, že Mezinárodní fond nebyl schopen prozatím žádnou krizi nikdy předvídat a vždycky velice silně hájil zájmy věřitelských zemí. To, nebo spíše s těmi věřitelských bank, abych byla přesná. A dost málo mu šlo o to, co se stane s tím takzvaným
takzvaným dlužníkem. Jediným případem, kdy vlastně padla kosa na kámen, byla Argentina, která se proti MMF postavila a byla schopna si svůj dluh restrukturalizovat sama, ale to jsem se dostala trošku někam jinam. Takže finanční krize, bubliny a tady zásadní finanční poruchy. Tak co s tím? Já začnu těmi návrhy, které jsou obsaženy v takzvané Stiglitzově zprávě, což řekněme není úplně radikální kritika, ale každopádně je dost radikální na to, aby v České republice o tom skoro nikdy nebyla ani zmínka a aby to nikdo nepřeložil a nějak se o to zvlášť nezajímal. Ta Stiglitzova zpráva je tlustá, PDFková, v angličtině, můžete si ji stáhnout a podívat se na ní, ona se věnuje spoustě věcí a mimo jiné se teda věnuje právě i finančnictví. Řekněme, že ten základní přístup té zprávy je takový globální keynesianismus, to znamená vytvořit globální regulační mechanismy a podle mě ten hlavní problém téhle zprávy je v tom, že nejde na dřeň, to znamená, že se nedívá na to, že ta finanční sféra parazituje dneska na té reálné ekonomice a že si neklade některé velmi podstatné otázky, například po formě a podobě peněz. Takže, jaké tam jsou návrhy? Jednak jsou tam návrhy institucionální, značná kritika je vedena vůči centrálním bankám, které dneska jsou jako nezávislé a ta Stiglitzova zpráva uvádí, že jsou velmi důležité instituce, které prostě mohou mít značný vliv na ekonomiku a že je důležité, aby tyhle instituce podléhaly veřejné kontrole. To znamená, je tam zpochybněna ta jejich nezávislost, a spolu i s tím to, že vlastně v těch minulých letech se centrální banky obecně příliš koncentrovaly na inflaci a nebraly v úvahu ten celý ekonomický rámec. A tím, že teda ta centrální banka má docela důležité postavení v té ekonomice, tak tahle kritika, když nám třeba může vyznívat mírně, je dosti silná. Ta další se týká obecně té jaksi nadbytečné finanční sféry a zaměřuje se částečně na zákaz, ale hlavně na regulaci určitých jakoby parazitických finančních jevů. To znamená, nejčastěji se hovoří o zákazu určitého typu spekulace, o omezení nebo zákazu určitého typu derivátů, o veřejnou kontrolu ratingových agentur a také o to, aby se ty banky odlišily na řekněme, investorské a spořící, to znamená, aby se jakoby vrátil ten Glass-Steagall Act, který byl zrušen v roce 1999 za Clintona, to znamená, jakoby zpátky tam dát nějakou regulační hráz, takže to je další z těch návrhů. A samozřejmě uvažuji o tom, že ta regulace měla být nadnárodní, nejlépe globální, protože ten kapitál je globální, což taky spočívá jeho síla, to znamená, že by i ty kontrolní instituce měly být minimálně regionální, například v rámci Evropské unie, ale v ideálním případě by měly spadat, jak přímo ta zpráva navrhuje, pod OSN. Zároveň tam velmi silně kritizují takové ty finanční inovace, protože když se podíváte na zprávu Fedu, jako americké centrální banky, třeba v roce 2006-2007, a tenkrát už jako byli ekonomové, třeba Rubíny, kteří říkali, hejte, tady jako se děje něco docela špatného. A ta zpráva toho Fedu tam říká ne, že jako nic špatného to není, že Amerika je zase napřed v těch finančních inovacích a že celý svět by si z toho měl vzít příklad. A na to teda následuje ta Stiglitzova zpráva, která říká, že velký finanční sektor není důvodem k tomu, aby se ten člověk chlubil nebo stát, ale je to naopak důvodem ke znepokojení. Znamená, ten velký finanční sektor vlastně ukazuje na to, že ta ekonomika má na sobě nějakého parazita, který jakoby vysává. Institucionálně ještě mimo těch centrálních bank, což je samozřejmě otázka sama o sobě velice sporná, se navrhuje taková obrovská reforma Mezinárodního měnového fondu a Světové banky. Ale nebudu do detailů, ale tam jde vlastně o to, že MMF a Světová banka, když spadají pod OSN, tak se tam nerozhoduje moc demokraticky, ale rozhoduje se na bázi akciovky. To znamená, dané země mají prostě určitou jakoby kvótu a podle toho hlasují, mají silná hlasovací práva. Na Spojené státy tam mají právo veta. Takže se uvažuje právě o tom, že by se MMF a Světová banka jaksi trošku více zdemokratizovaly a samozřejmě, že by se změnil ten jejich základní přístup. Tady bych upozornila na jednu zajímavou věc. Přece jenom Christine Lagardová, asi i tím, že je žena, je schopná tak nějak víc reagovat a říct, že někde je problém nebo chyba. To znamená, možná jste zaznamenali, že MMF byl nyní schopen snad poprvé ve své historii
přiznat, že se fatálně mýlil v odhadu tzv. Škrtacích multiplikátorů. To znamená, že špatně odhadl to, jak drastický dopad budou mít ty škrty v Řecku, ve Španělsku a v dalších zemích. A je to asi opravdu poprvé, kdy nějakým zásadním způsobem teda řekl, že se mýlí. Tak. Samozřejmě, že existují i návrhy na FTT, nebo Financial Transaction Tax, daň z finančních transakcí, která snad bude aplikována v rámci 11 zemí eurozóny. Je tam spousta dalších návrhů na zákaz nebo omezení hedžových a private equity fondů. Tady zase problém v tom, že tyhle ty fondy se z velké většiny nacházejí na území Velké Británie, konkrétně londýnské City, a že v případě Velké Británie už se dneska nehovoří o tradičním průmyslu, ale o finančním průmyslu. A když se podíváte na to, kdo Cameronovi platil jeho kampaň, tak je vám jasné, že se mu do té regulace vůbec nechce. To znamená, Velká Británie spolu s Českou republikou si tady velmi často jaksi vyžaduje různá veta a nechce jakoby postupovat koordinovaně. V rámci té stupnicové zprávy se ještě navrhuje globální ekonomický orgán nebo komise, který by koordinoval, dojednal hospodářskou politiku, což je velikánský problém, to tady nechci zabíhat úplně do detailů, ale je to opravdu hrozně těžký, protože spousta zemí ještě pořád žije v domění, že si jako něco udělají a ono se to opravdu stane. To znamená, neuvědomují si, že když vytvoří nějaký hospodářský mix, takže se prostě nějakým způsobem změní a vrátí se jim zpět v tom propojeném prostředí. Klasickým případem je Německo, který prostě si udělalo zásadní změnu své hospodářské politiky na počátku 21. století a pak se mu to vrátilo v řecký krizi. Dneska se mu tomu strašně diví. Celkově ta Stiglitzova zpráva podle mě je hrozně zajímavá, protože je to drtivá, přesvědčivá a výborně číselně doložená kritika toho neoliberálního přístupu. A je to kritika nadbujelosti finančního sektoru, ale řekněme, že se omezuje, když já to nepovažuji za nějak špatný, jak by se to stalo, tak budu docela ráda. Snaží se prostě ten finanční sektor regulovat, omezovat, v určitém případě zdaňovat nebo zakazovat a i vytvořením globálních koordinačních institucí, což myslím, že je možno přivítat. Nicméně, já si myslím, že potřebujeme ještě možná trošku závažnější debatu a to, že potom byly aspekty, které měla byla bývala říkat doktorka Johannisová, tak já ji tady vlezu trošku do zemí. A to je otázka za A, co to vůbec peníze jsou? To znamená vrátit se k tomu ta definice, co jsou. Protože peníze jako nejsou zlo samo o sobě. Peníze mají spoustu výborných vlastností, akorát se s nimi prostě musí inteligentně zacházet. Kdo je má emitovat a v jakém množství je má emitovat. A tohle jsou teda otázky, které vyřešit není vůbec snadné, když tady jsou nějaké návrhy. V první řadě, a to jsme zjistili, že to máme stejně obě, že si myslím, že musíme se navrátit té myšlence několika paralelně obíhajících měn. Jeden z největších problémů, který nám prohlubuje tu současnou krizi, je, že se nám střetávají dvě funkce peněz. Jedna je prostředek směny, to znamená peníze jako oběživo, točí se a měly by se točit, řekněme, rychle, aby pozbuzovaly ekonomiku a oběh ekonomiku. A druhá funkce jako uchovatele hodnoty, to znamená spořící funkce na dlouhou dobu. A tohle to se vám samozřejmě nutně střetává a vyvolává to značné napětí, to znamená mezi tím buď jakoby spořit, to je otázka na co a k čemu, nebo teda nějakým způsobem třeba lokálně, jak tady doktorka Johannisová, lokálně pozbuzovat ekonomiku. To znamená, že myslím, že by bylo velmi dobré zamyslet se nad těmi návrhy paralelních měn, lokální měny, dejme tomu se zrychleným záporným úrokem, která teda obíhá místně a podporuje místní spotřebu, a nad tím může být měna, dejme tomu, národní a nad tím klidně i nadnárodní, která třeba může mít tu spořící funkci. Není to žádná jakoby utopická myšlenka, konec konců ve středověku už byla zkušenost s tím, že prostě byly měďáky a byly zlaťáky nebo dukáty, to znamená ten duální oběh konec konců není zas tak nic šokujícího. A co mě příjemně překvapilo, byl německý bankéř z Deutsche Bank, tam by to člověk nečekal, Thomas Mayer, který sám tohleto navrhl pro řešení řecké krize, to znamená navrhl, aby v Řecku zůstala drachma lokálně, ale zároveň bylo zachováno euro, obojí, jakoby duální oběh. To znamená, tohle je zajímavá myšlenka. Druhá je, kdo bude kontrolovat emisi peněz a jak. Myslím, že celkově řekněme, v těch alternativních kruzích panuje shoda nad tím, že centrální banka by měla být veřejná, nikoliv nezávislá instituce, která by měla podléhat nějakým veřejným cílům, které budou
pokud možno demokraticky stanovený, když to samozřejmě někdo může argumentovat vyšší inflací a dalšími riziky. A teď je otázka, jakým způsobem se budou ty peníze emitovat. To znamená, jeden ze základních problémů těch současných úvah, hodně toho najdeme třeba u té křesťanské etiky, je, jak by měly být tvořeny peníze. To znamená, jestli dále umožňovat, jako v současné době, aby peníze byly dominantně tvořeny soukromými bankami, takzvanou úvěrovou emisí, neboli dluhem, chcete-li, ta úvěrová emise je asi odborně přesnější. Takže centrální banka dneska působí jako emitent cash peněz, tý hotovosti, co vám cinká v peněžence, ale jakoby ta tvoří opravdu jenom malou částečku toho, čemu obecně říkáme peníze, většina peněz dneska je samozřejmě bezhotovostních. A ty jsou právě tvořeny tou úvěrovou emisí soukromých bank, což těm soukromým bankám dává obrovský, ale neskutečný vliv na celou ekonomiku samozřejmě, jo, že prostě můžete tohle emitovat, tak když prostě zastavíte ten úvěrový tok, čemu se říká ten credit crunch, jo, tak vlastně to řeší všechny centrální banky světa a mají s tím problém. No tohle je úvaha teda do diskuze. Myslím, že paní doktorka Hanisová tam má teda návrh, aby ta centrální banka byla veřejnou institucí a aby ty peníze nebyly moci být emitovány úvěrovou emisí, to znamená, aby byly emitovány jenom centrální bankou a tím pádem by tyhle ty jakoby úvěrové, tyhle ty, ta potřeba úroku a potřeba růstu, který notabene u toho složeného úroku je zase exponenciální, tak tohle by jakoby odpadlo. To je jeden z těch alternativních návrhů. Samostatným úkolem je potom ta emise peněz, to je docela věc, která je taky důležitá, nevím, jestli s tím mám tady opravovat. Dokonce i v té Stiglitzově zprávě se uvažuje o tom, že by se udělala nadnárodní měna, což teda je hrůzná myšlenka pro všechny ty, kteří jsou fandové New World Order, tak to je jaksi jejich noční můra. Teď budou podezírat chudáka Stiglitze z Bůh z čeho. Ale ta úvaha je poměrně racionální, nějakou. On dokonce se vrací k té původní Keynesově myšlence bankoru, to znamená měny založené na komoditách, na reálných věcech. Ale teď si tam klade otázku, jako kolik by se jí mělo emitovat, jak to má poznat. A dokonce tam dochází v jedné větě, je tam podle potřeb. A mě něco připomnělo, teda, že podle potřeb té ekonomiky by se mělo emitovat, ale je to tam v té Stiglitzově zprávě. Takže tohle je docela, já bych řekla, velký ořech, se kterým prozatím si nikdo úplně neví rady. Samozřejmě jsou řešení na té lokální úrovni, lokální měny, tam zkušeností je spousta, to by bylo bývalo pro paní Tolku Johannesovou, můžeme se tomu dostat v debatě. Na té národní úrovni už to je těžší a samozřejmě na té nadnárodní úrovni je to úplně nejtěžší, protože tam mám velmi silnou pozici zastává americký dolar. A já tady zase nepůjdu do detailů, to je prostě na kurz, který mám se svýma studentama, čím je týrám mezinárodní ekonomii. Ale obecně řečeno, Spojené státy dneska už nemají moc pilířů moci. Jeden z těch samozřejmě vojenství a ten druhý je právě americký dolar. Kdyby Spojené státy neměly dolar a kdyby neplnily ty funkce mezinárodní ekonomice, které plní, tak už měli dávno velmi závažné problémy. Já dost silně pochybuji o tom, že by byly ještě nějakou jako významnější velmocí. Skutečně ten americký dolar pro ně hraje neuvěřitelně důležitou úlohu, ale z toho zároveň plyne, že těch alternativ je hrozně málo. To znamená, že těžko asi můžeme očekávat, že by nějak přivítali ideu toho bankoru. Takže když bych to nějak shrnula, tak ta debata se nevede jenom u nás. Naštěstí, koho by více zajímala třeba ta problematika úroku a vůbec složeného úroku a exponenciálního růstu, a tomu se hodně věnují křesťanští kritici. U nás skupina Křesťané za spravedlivý hospodářský řád, která čerpá z těch hutných debat v Německu, Rakousku, kde tohle téma je skutečně hodně živý i ve veřejných debatách. Myslím, že u nás je vůbec potřeba takový ty základní osvěty, protože většina lidí nemá tušení, jak vznikají peníze vůbec. A nedokáže si jakoby vůbec představit, jak velkou moc může mít ten finanční sektor. A potom samozřejmě potom si můžeme bavit o nějakých alternativách. Krásně jakoby pochopit funkci oběhu a rychlosti peněz se dá právě na těch lokálních měnách. To jsou projekty, které můžou dobře fungovat. A konec konců jedna z těch nejznámějších lokálních měn, kterou máme za Humny, Chiemgauer, vznikla jako studentský projekt, že studenti chtěli zkoumat, jako jak ty peníze, teda co se s tím děje, jak to koluje, tak si vymysleli tuhle lokální měnu, která vlastně dneska patří k nejúspěšnější. Možná je to dobrá alternativní inspirace i pro nás. Tak,
No, to jsem se teda nějak rozpovídala, tak se omlouvám, to nebylo moc dlouhý. Dost času na diskuzi. Tak a tím končím svůj projev a těším se na vaše dotazy.